Ahoj, vítejte u nového videa. Každý z nás je jedinečný, pravděpodobně jste to slyšeli už tisíckrát. Ale někteří z nás se od většiny ostatních lidí extrémně liší. V dnešním videu vám ukážeme 10 mužů, kteří jsou tak jedineční, že téměř nebudete věřit, že skutečně existují. Jste na tomto kanále nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Tomas je švýcarský chlapec s neuvěřitelně vzácnou krevní skupinou. Ve skutečnosti je jeho krev nejvzácnější krví na světě, proto se jí často říká zlatá krev. Jedná se o krevní skupinu RH0 a je tak vzácná, že jí má pouze 43 lidí na celém světě. Tomas se jednou nakazil infekcí, kvůli kterého rodiče museli odvést do nemocnice. Když mu tam lékaři odebrali krev, zjistili něco velmi zvláštního, o čem si nejprve mysleli, že jde o omyl. Ale po několika dalších testech byla Tomasovi skutečně diagnostikována krevní skupina RH0. Lidem s touto vzácnou krevní skupinou chybí antigen, který má většina lidí. V případě NH0 je v krvi úplný nedostatek antigenu. Pro lidi jako je Tomas je tedy velmi obtížné získat krevní transfuzi. Možných dárců s jeho velmi vzácnou krevní skupinou je velmi málo. Takže by bylo dost děsivé, kdyby se mu něco stalo. Číslo 9. Když se Marty Sheedy narodil, lékaři jeho rodičům řekli, že bude žít nejvýše 2 roky a pokud bude žít déle, nikdy nebude schopen samostatné chůze. Má několik růstových a kloubních abnormalit zvaných artrogrypóza. Tato porucha způsobuje omezený růst, svalovou slabost a komplikace v různých orgánech. Má trvale vykloubené kyčle a trpí také syndromem švestkového břicha, což znamená, že nemá žádné břišní svaly. Většina dětí s artrogrypózou nežije dlouho, ale Marty byl výjimkou. Protože nemá kyčelní klouby, ale přesto chtěl chodit a hrát si jako ostatní děti, naučil se chodit se skříženýma nohama. Když vyrostl, mnoho lidí na něj zíralo, také děti ve škole se ho ptali na jeho nohy, ale on jim to rád vysvětlil. Dokonce si hrdě říkal nůžkový muž. Číslo 8. Nick Smith měří pouhých 89 cm, což z něj dělá jednoho z nejmenších mužů na světě. Naproti tomu jeho dva bratři, Levi a Travis, jsou vysocí muži. Ve skutečnosti jsou všichni v jeho rodině vysocí, ale Nick trpí vzácnou genetickou poruchou zvanou primordiální dwarfismus. Tato nemoc způsobuje opožděný vývoj v děloze. V těchto případech, které jsou velmi vzácné, nenarozené dítě neroste tak, jak by mělo. Podle Nickova lékaře zpomaluje dwarfismus dělení buněk a proto je tak malý. Podle jeho matky je však Nick pozitivní chlapec s velkým smyslem pro humor. Jeho malý vzrůst mu nezabránil v tom, aby se stal králem plesu nebo se připojil k místnímu divadelnímu souboru. Číslo 7. Tom Staniford je Brit narozený v Akrotiri na ostrově Kypr. Je jedním z nejhubenějších lidí na světě. Je tak hubený, že tvar a struktura jeho lebky velmi výrazně vynikají. Tom trpí onemocněním zvaným syndrom MDP. Na světě je registrováno pouze 8 případů tohoto onemocnění. Kvůli této specifické metabolické poruše není Tom schopen ukládat tuk. Tom měří 190 cm, ale váží pouhých 65 kg. Má také některé další zdravotní problémy. Má cukrovku druhého typu, nízkou hladinu testosteronu a jeho končetiny nejsou příliš ohebné. Navzdory všemu se Tom nenechal svou nemocí odradit. Stal se profesionálním cyklistou, jedním z nejlepších ve svém sportu. V roce 2011 se stal národním mistrem v paracyklistice a poté se stal i paralympijským mistrem světa v cyklistice. Číslo 6. Abu Bayandar pochází z města v jižním Bangladéši a musel opustit svou práci, když se mu objevily deformace na rukou. Abu trpí mimořádně vzácným kožním onemocněním zvaným stromový syndrom, kvůli kterému jeho ruce vypadají jako větve stromů. Jeho případ zmátl mnoho lékařů po celém světě. V důsledku toho se dostal do mnoha mezinárodních titulků s označením stromový muž. Od roku 2016 podstoupil Abu celkem 25 operací a pokaždé si lékaři mysleli, že jeho nemoc konečně vyléčili. Ale po nějaké době mu větve stromu opět dorůstaly. V roce 2017 podstoupil další operaci a po ní byl schopen používat ruce k jídlu a psaní. Lékaři však tvrdí, že v budoucnu bude zapotřebí dalších zákroků. Číslo 5. Od roku 1975 do roku 1994 byl indický farmář Lal Bihari Mrithak oficiálně prohlášen za mrtvého. Celé ty roky musel vládě dokazovat, že je stále naživu. Toto je jeho příběh. Lal Bihari zjistil, že ho jeho strýc v roce 1975 úředně prohlásil za mrtvého, aby si mohl nárokovat rodinnou půdu. Lal Bihari se to však pokusil zvrátit, ale úřady mu sdělili, že to nelze vzít zpět. Dělal tedy všelijaké věci, aby upoutal pozornost a přiměl vládu uznat, že je skutečně stále naživu. Když to všechno selhalo, rozhodl se porušit zákon, aby ho policie zatkla a nakonec musela uznat, že je stále naživu. Policie však na jeho plán přišla. Teprve v roce 1994 se podařilo údajnou smrt Lal Bihariho zvrátit. Jak bizarní příběh, že? Číslo 4. Pokud jste viděli film Blade z roku 1998, pravděpodobně znáte upíra Pearla.
upíra s obrovskou nadváhou, který je příliš velký i na to, aby sám stál z postele. Ve skutečném životě však existoval muž, který se také nemohl zvednout z postele. Byl to John Brower Minock a v roce 1978 byl vyhlášen nejtěžším mužem světa. Na svém vrcholu vážil neuvěřitelných 635 kg a tento rekord nebyl dodnes překonán. Byl tak velký, že lékaři měli problém umístit ho na váhu, aby změřili jeho hmotnost. Když mu bylo pouhých 12 let, vážil 133 kg. V určitém okamžiku se jeho rostoucí váha začala podepisovat na jeho zdraví. V roce 1978 byl hospitalizován a s více než desítkou hasičů a záchranářů ho museli převážet na upravených nosítkách. John nakonec v nemocnici ve věku 41 let zemřel. Číslo 3. Zion Clark se narodil s CRS, což je onemocnění charakterizované abnormálním vývojem dolní části páteře. V Zionově případě se narodil bez nohou. Když byl malý, musel být umístěn do pěstounské rodiny, protože se o něj matka špatně starala. Když vyrůstal, nikdy nebyl skutečně přijat. Ve svém příběhu Zion vypráví o tom, jak byl šikanován, bit a podvýživen. Jeho život se změnil, až když ho v 16 letech adoptovala Kimberly Clark Hawkinsová. Díky své pěstonce se Zion stal motivačním řečníkem, autorem a sportovcem. Je velmi dobrým zápasníkem, dvojnásobným mistrem v atletice a je také zapsán v Guinnessově knize rekordů jako nejrychlejší muž na dvou rukách při sprintu na 20 metrů. Číslo 2. Claudio Vieira de Oliveira je 45-letý muž, který se narodil se vzácným syndromem zvaným AMC. Ten postihuje jeho klouby a svalový systém a způsobuje, že se jeho hlava obrací vzhůru nohama. Lékaři si mysleli, že mu zbývá jen jeden den života. A pokud vůbec přežije, bude mít velmi těžký život. Jeho rodina si však zachovala víru a částečně i díky tomu je dnes Claudio profesně kvalifikovaným účetním. No a svým klientům velmi dobře pomohl radou a výzkumem. Stal se dokonce cestujícím motivačním řečníkem a dokázal také vydat vlastní autobiografii. Jeho matka ho musela nosit, dokud se v 7 letech nenaučil chodit po kolenou. Jeho rodiče dokonce nechali přestavit dům, aby Claudiovi umožnili lepší život. Přestože díky svému stavu vypadá jinak, překvapivě nemá žádné problémy se zrakem, dýcháním, jídlem nebo dokonce pitím. Číslo 1. Některým lidem nevadí, když se několik dní nebo dokonce týden nekoupou nebo nesprchují. Jiní lidé to považují za nechutné. Seznamte se s 87-letým mužem jménem Amou Hadži, který žije v iránské poušti a byl označen za nejšpinavějšího člověka na světě. Tento muž se nekoupal ani nesprchoval ne několik dní nebo týdnů, ale říká se, že se nekoupal už 60 let. Přestože většinu času tráví v poušti, lze ho také spatřit, jak spí v norách na okraji vesnic nebo pod některými kamennými domky. Když má hlad, žijí se hnijícím zvířecím masem a jeho oblíbeným jídlem by měl být dikobraz. Kromě toho vypije denně více než 5 litrů vody ze svého rezavého plechového džbánu a někdy také kouří cigarety, které dostává od vesničanů. Pokud je nemůže sehnat, uchyluje se ke kouření zvířecího trusu. Podle Amua se nerad koupe, protože se bojí, že v takovém případě onemocní. Co dělá vás jedinečnými? Dejte mi vidět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud se chcete podívat na další videa, která jsme natočili, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a naschledanou příště.